Právě na tomto místě, kde teď stojíme, měla puknout zem, prasknout skála. Říkali jim hovada pekelná, ďábelská, brali na sebe nelidskou podobu. Ještě se housce také někdy říká brána do jiných světů. Padesát kilometrů severně od Prahy, uprostřed opuštěných lesů, stojí hrad Houska. Hrad s nejzáhadnější minulostí u nás. Nevíme kdo, kdy a proč ho postavil. Na Housce je nejhezčí to, že nikdo vám nepoví, kde se tu ten hrad vzal, jak dlouho tu stojí, kdo ho postavil a co je ze všeho nejdůležitější, co tu dělá a vůbec kdy dělá. Na to vám dnes nikdo neumí odpovědět. Raně gotický hrad přestavěný na renesanční zámek je pro historiky dodnes obrovská hádanka. Hrady stavili vždycky tam, kde to mělo smysl. Tady nebylo osídlené území, nebo se o tom neví, že bylo osídlené. Nevedla tudy obchodní cesta, nebo se o ní neví. Nevedla tudy hranice. Ke stavbě hradu ale nějaký důvod musel být. Přijít na to, jaký byl důvod u Housky, neumožňuje analýza jeho uspořádání. Jak hrad vypadal původně, totiž nevíme. Dochovalo se jen jedno vyobrazení původní podoby. Uprostřed tehdejších středověkých pralesů, vlastně uprostřed ničeho, píše se o těch lesích, že se ani nehodili k lovu, stojí na tehdejší dobu velice náročně vybavený hrad a teď co s tím, prostě Housku nikdo neumí zařadit. Houska stojí mimo obydlené oblasti, na vojensky bezvýznamném místě, stranou od obchodních stezek. Je tu ale ještě jedna možnost, jakou funkci mohl hrad mít. Pokud je pravdivá, je Houska naprostým unikátem nejen mezi českými hrady. Je tu kvůli tomu, aby se odsud, co si nikdy blíže se nepojmenovává, nemohlo dostat ven do okolního světa. Houska prostě nezapadá do těch více či méně všeobecně platných vzorců o hradech. Nejstarší částí hradu je románsko-gotická kaple svatého Michaela. Jen ta může napovědět o okolnostech vzniku hradu. Když stavili hrady, většinou kaplí se vždycky začínalo. Je to takové románsko-gotické ponuro. Když půjdete na sousední Bezděz, uvidíte ve střední Evropě zřejmě nejkrásnější kapli. Tam už Přemyslovci viděli nějaké to krásno, Itálie, Francie. Houska, to je, řekl bych, otec Přemysla, Václav. Jenže historie tohoto místa je ještě starší než románsko-gotický hrad. Jediný pramen, který vypovídá o nejranější historii Housky, je zápis ze Staré kroniky. Pokud mají kronikáři pravdu, tak v této lokalitě na tomto místě měl být život už v 9. století. Slavibor ze Pšova, otec svaté Ludmily z Mělníka, Mělníku se dřív říkal Pšov, na místě dnešního hradu měl stavět dřevěné hradiště, no a píše se, že to bylo pro jeho syna Houseka. Po klidné době ale na Housce trvaly jen pár desítek let. Událost, která Housce předurčila pověst na víc než 1000 let dopředu, se tu odehrála prý v roce 878. Ke konci 9. století právě na tomto místě, kde teď stojíme, měla puknout zem, prasknout skála, vzniknout štěrbina, trhlina tak hluboká, kterou tehdejší lidé komentovali jako díru nebo bránu do pekel. Ještě se Housce také někdy říká brána do jiných světů. Podivnou událost a následující jevy popisuje starý kronikář líbeznou staročeštinou. Zapsal doslova: díra jedna ve skále, v kteréžto množství rozličných duchů obývalo, kteříž pomalu více a více lidem tu obývajícím překážku činili a někdy v rozličných hovat tvářnosti proměňujíc se, lidem po cestách chodícím se ukazovali tak hrozně, že tudy lidé nesměli choditi. Říkali jim hovada pekelná, ďábelská, brali na sebe nelidskou podobu,
byli to pololidi, polozvířata. Říkali jim také nelidé. Příkoří měli činit lidem dobytku i úrodě. Co strašného se tu tehdy stalo, se můžeme jenom dohadovat, ale jisté je, že pekelné díry se místní báli velmi dlouho. Píše se, že dokonce ani později tudy okolo nechtěli chodit poutníci ani pocestní. Ale zvědavost našim předkům nechyběla. Ještě než se pokusili díru zasypat, vybrali jednoho odsouzence na smrt a prý mu nabídli, že když se nechá spustit dovnitř a poví, co viděl a slyšel, ušetří jeho život. A jak píše kronikář, ničema přivolil, jakmile však hlouběji v díře se odtnul, volal úpěnlivě a pro Boha prosil, aby ho jen na světlo boží vytáhli, že raději i hned zemře smrtí jakoukoliv, než by o minutu déle pobyl v místě hrůzy takové. Takže tu díru zkusili zasypat, respektive zasypávat. Píše se, že sem vozili 100 a 100 for rumu a že vždycky, když už se zdálo, že je to zasypané, tak se to utrhlo, spadlo dolů. Takže aspoň to díru zazátkovali, utěsnili. Onou zátkou, která drží hovada pekelná pod povrchem zemským, je hrad, ale především ona podivná kaple. Kapli svěřili archandělovi Michaelovi. Michael to je ten, který od nejvyššího stojí na pravé straně. Pravá je důležitá, protože na druhé stál také archanděl, ale byl to ten, který si troufnul malinko zaprotestovat proti nejvyššímu. Za toho schodil dolů pod housku. Kaple archanděla Michaela má ale podivnou výzdobu. Na její stěně je vyobrazená levoruká lučištnice, napůl člověk, napůl zvíře. Míří na člověka. Patří vůbec taková výzdoba do svatostánku? Proto ta levá bylo vždycky špatně. Naše předky trestali za levorukost, nesměli, bylo to od ďábla. Hrad Houska je dodnes plný záhad, které ale můžeme ještě odhalit. Dodnes se vlastně neví, co všechno tu je. Jen před pár lety se tu podařilo objevit pozůstatky stavby, která je pravděpodobně starší než hrad. A nejen tu. Tuším, je to asi 5-6 let, kdy jsme pod nádvořím hradu vlastně našli další místnost. Teprve se vlastně objevily základy toho nejstaršího románsko-gotického hradu. Čili my musíme jít ještě asi o 0,5 metru níž do té gotiky. Středověké hrady měly často potíž se zásobováním vodou, stály na kopci a potřebovali hlubokou studnu, jenže tehdejší technika ve skále nedokázala studnu vyhloubit. Problém je s tím, že hrady, které jsou na kopci, oni neuměli studnu. To, čemu my dnes říkáme studna, protože železo nestačilo na tvrdý kámen, na znělec nebo čedič. Takže ty hrady, které jsou na kopci, to řešili tak, že si v té skále vysekali alespoň cisternu nebo zásobník na dešťovou vodu. Pod Houskou je ale pískovec a v tom se kope naopak velmi dobře. Zásobování hradu vodou je ale stále záhada. O čem si já myslím, že cisterna je, ono je to vysekáno v pískovci. Archeologové, památkáři říkají, že to cisterna není, že je to slovanský zásobník na obilí. Jeden z mála hradů, kde šlo studnu vykopat a že by ji přesto neměl, on ji pravděpodobně měl ještě po druhé světové válce. To už jsou jenom pamětníci, říkají, vždyť oni na nádvoří museli zasypávat studnu, aby tam nepopadaly děti. Po válce sem vozili děti na ozdravné pobyty, děti postižené válkou. Takže tohle znám, ale on si dneska nikdo nepamatuje, na kterém místě to mělo být. Kde tedy bral hrad po mnoho staletí vodu? Co ještě nevíme o prostorách pod našima nohama? Je pravda, že Houska je projetá echosonary a veškerou technikou, ale prostě kde je ta studna, já vám neumím poradit. Houska skrývá mnoho tajemství i z nedávné minulosti. Stále se jen dohadujeme, co se tu přesně dělo za války, když hrad zabrali jednotky SS. A možná právě za nich tu vznikla ještě jedna podivná stavba. Tohle to vypadá jako pískovcová skála, že jo? Vypadá, ale podívejte, jsou v ní zašelovaný prkna. Čili to je umělá stěna otesaná špičákama, že jenom vypadá jako skála. Jo? To je vidět, že je zašelovaná. To je taková zvláštní, asi potřebovali tady zpevnit nad náma ten strop.